Tak to jsem zvědavý, jak to dneska dotačím. Jiný vedro. Půjdem na to, zlato. Čau, jestli lidi, tady Geekboy, já vás vítám u 9. epizody typu z AliExpressu a dneska se tady budu možná trochu potit, protože venku je brutální vedro, ale rozhodl jsem se pro vás natočit dnešní takový speciální díl. Dneska to nebude pouze jedna vychytávka, ale rovnou 5 vychytávek, a to konkrétně právě vychytávky zaměřené na léto, nebo vychytávky, které vám tohle léto rozhodně vylepší, takže se máte na co těšit a určitě takhle na začátek řeknu, že pokud se vám nějaká dnešní vychytávka zalíbí, tak bych ji určitě objednal co nejdřív, ať vám do začátku stihne přijít, protože jak víte, věci z AliExpressu chodí takové 2 týdny, tak ať vám to přijde co nejdřív. Teď ale teda pojďme hnedka na první věc. První věc, kterou jsem si na AliExpressu na léto pořídil, jsou tady ty stylové sluneční brýle. Já totiž mám v autě jedny brýle a scháněl jsem nějaký brýle ještě na normální chození, takže jsem právě začal koukat na AliExpress, co tam nabízejí, a narazil jsem na docela zajímavou značku, jmenuje se AOFly. Není to nějaká prémiová značka, ale na tom AliExpressu se jedná jakoby o jednu z kvalitnějších, takže proto jsem po nich šáhnul, po těle brýlích. Ale tyhle brýle rozhodně nejsou nic special, jsou to normální brýle s UV filtrem, UV 400. V balení dostanete i takovouhle kartičku, ve které je takový obrázek nakreslený, nebo nenakreslený, nalepený. A právě tam je jedno letadlo a když ty brýle na to přiložíte, tak se zobrazí letadlo druhé, čímž jakoby dokazují to, že tyhle brýle mají opravdu ten UV filtr. Filtr tady u těch brýlí je takový lehce namodralej, je to takový příjemný pokoukání, takže z téhle zkušenosti taky rozhodně doporučím. Jinak, co jsem ještě dostal v balení, tak je tady to pouzdro, do kterého si ty brýle můžu schovat, což je super, že takhle levný brýle ještě dostanou i pouzdro. A ještě jsem dostal hadřík, takže s hadříkem si ty brýle navíc můžu i čistit, což je paráda. Na AliExpressu je spoustu barevných kombinací, já jsem právě volil tady tu s červenými prvky, ty se mi líbily nejvíc, ale fakt je tam asi 8-9 kombinací, takže si rozhodně každý vybere. Já jsem je kupoval za nějakých 225 korun, ale teď v době, kdy se točím to video, tak se prodávají o nějakých 50 korun levněji, takže 170 korun pro slovenské fanoušky asi 6,6 euro. Doprava je zdarma, takže rozhodně dobrá koupě a určitě pokud se vám zalíbily, tak objednávejte co nejdřív. Druhou věc, kterou tady pro vás dneska mám, tak je tady ta malinkatá powerbanka, která se mi právě zalíbila v těchto malých rozměrech, protože když třeba takhle jezdíte na jednodenní, dvoudenní výlety, tak rozhodně nepotřebujete nějakou extra velkou powerbanku. Bohatě postačí nějaká takováhle, která se vejde kamkoliv do kapsy a fakt nezabere žádný místo. Sice nejsou nebo nemají nějakou extra velkou kapacitu, konkrétně tady ta se dělá v 2000 mAh verzi a v 3350 mAh verzi. Ta větší, ta mi třeba době můj Pocophone F1 skoro doplná, ta menší by mi ho dobila o nějakých třeba 40-50%. Každopádně takhle na ty jednodenní výlety jako nouzovka je to fakt úplně geniální. Navíc tady ta baterka se mi, nebo tady ta powerbanka se mi líbí, že má i svítilnu, svoji baterku, takže když dvakrát stisnete tlačítko, tak se vám automaticky rozsvítí baterka. Ta není teda nějak buchví extra jak silná, ale třeba v noci jako nouzovka to bohatě postačí. Dobíjí se jinak přes micro USB, což je trošku škoda, že tady nemáme USB-C, když už se dává všude, každopádně kabílek máte takové balení, jinak to balení mi přišlo v tomhle, takže to taky chválím, docela hezký. A co jsem s ní několikrát zkoušel dobíjet můj Pocophone, můj telefon, tak ho nabíjí extrémně rychle, je tady výstup nějakých 3,1 Ampéru a musím říct, že to fakt odsejpá to nabíjení, takže to docela chválím. Prodává se za nějakých 250 korun, tedy pro slovenské fanoušky nějakých 10 euro. Doprava je navíc zdarma, takže pokud vás tahle malinká powerbanka zaujala, tak už je najdete odkaz v popisku. Třetí věc, kterou tady dneska pro vás mám a která se schovává tady v tomhle pouzdře, tady v tomhle balení, tak možná už někteří znáte, protože už jsem to tuším jednou ukazoval. Každopádně jedná se o lazybag, neboli takovou nafukovací pohovku, která má hrozně moc využití. Můžete si ji vzít třeba na vodu, poslouží jako lehátko na vodu úplně v pohodě, případně třeba nějakou grilovačku, může si na to sednout 4-5 lidí, když si ho nafouknete, případně jenom takhle počilovat venku, nafouknout si to a lehnout si do toho je taky úplně parádní, takže využití tady u téhle matračky nebo tady u té pohovky je hrozně moc. Nepotřebujete k tomu ani žádný kompresor, nebo nemusíte zdlouhavě foukat, opravdu postačí jenom pár kroků, já vám tady promítnu nějaké záběry, jak se to nafoukuje, postačí jenom pár kroků lehce poběhnout a pak to rychle zavřít a tím vlastně nafouknete tady tuhle pohovku, pak to stačí jako jenom srolovat a máte hotovo. Navíc by měl i něco vydržet, já ten lazybag mám už od minulého léta a pořád mi drží, takže úplně v pohodě. Navíc, jak jsem říkal, dostanete i takhle pouzdro, tady takové poutko, které si můžete dát přes rameno a jít s tím třeba někam na koupák, takže paráda.
Prodává se za nějakých 340 korun, tedy pro slovenské fanoušky asi 13 euro. Doprava je samozřejmě zdarma. No a jelikož se jedná o trochu dražší věc, tak bych rozhodně doporučil využít cashback Tipply, odkaz bude určitě v popisku. To je věc nebo portál, který i já sám používám. Vlastně když se přes ně přesměrujete, tak dostanete pak naspátek nějakých 20-30 korun, v případě si nějakou věc z toho AliExpressu objednáte. Je to úplně zdarma, takže rozhodně doporučuji využít. Navíc tam jsou nějaké bonusy, že dostanete 100 korun úplně zdarma jako bonus, když tam splníte nějaké podmínky, takže určitě mrkněte do popisku, bude tam přichystaný odkaz. Čtvrtá věc, kterou tady dneska pro vás mám, tak je tady ta čelovka, protože léto, období čundru, období táborů, takže čelovka se rozhodně může hodit. Navíc tohle není jen tak ledajaká čelovka, má v sobě zabudovanou baterii, takže ji můžete velmi jednoduše dobíjet přes micro USB, což je taková novinka, nebo dělá to samozřejmě víc čelovek, ale vlastně většinou, co seženete třeba v Česku, tak jsou na takové ty speciální baterky, které musíte pak vyměňovat, schánět někde v obchodě. Tohle jenom strčíte do USBčka, nabijete a jste úplně v pohodě, takže tohle je parádní. Čelovka má několik režimů, všechny si je přepínáme pomocí pravého tlačítka nahoře, kdy první režim je, že čelovka svítí velmi hodně, pak se svítí středně a pak začne blikat. Případně to levé tlačítko slouží k zapnutí takového motion senzoru, kdy vlastně, když máte třeba plné ruce práce, tak můžete před čelovkou pouze jenom takhle mávnout a ona se buď vypne nebo zapne, což se mi hrozně líbí a tohle může být hodně užitečný. Navíc tam máme taky možnost, že si můžeme čelovku takhle hezky sklopit, což se taky rozhodně může hodit kdykoliv, takže tohle je paráda. Navíc svítí extrémně hodně, já co jsem to srovnával s nějakými staršími čelovkami, co mám doma, tak ty se můžou jít rozhodně zahrabat. Tady tam má nějakých 4000 lumenů, takže i když třeba si ji vezmete v noci na kolo a budete si chtít svítit na cestu, tak vám taky výborně poslouží. Co se týče výdrže, tak já už jí mám doma něco přes 2 měsíce, svítil jsem s ní fakt už dost a pořád se mi nevybila, takže konkrétní čas nebo hodiny vám neřeknu, bude to podle mě nějakých 20-30 hodin, něco takového. A taky jsem ji teda ještě nenabíjel, jinak, jak jsem říkal, dobíjí se přes micro USB, ale co jsem četl dle recenzí, tak se dobíjí nějaké 2 hodinky, 2 až 3 hodinky, takže docela v pohodě na to, kolik vydrží, tak to vůbec není špatný. Prodává se tedy za nějakých 160 korun, což dělá pro slovenské fanoušky nějakých 602 eura a doprava zdarma klasicky, takže skvělá koupě a rozhodně bude odkaz přichystaný v popisku. A poslední věc, kterou tady dneska pro vás mám, je tady ten malinký větráček, který si můžete zapojit do telefonu. To se může hodit třeba do školy, když se tam teď paříte v těch slunečných dnech. Rozhodně vám nezávidím, já už tam nechodím po maturitě, ale když se tam paříte, tak rozhodně byste ocenili nějaký větráček. A právě tady ten dělá minimální rámus a můžete si ho právě zapojit, jak říkám, do telefonu, takže si tam také strčíte a můžete si užívat svěží vzduch, což je rozhodně paráda. Prodává se v několika variantách, já mám verzi s micro USB a jakoby s adaptérem pro Lightning nebo pro Apple, takže ten jsem si jakoby ustřihl, protože ho nepotřebuji, Apple nepoužívám. Každopádně pokud byste měli Apple, tak tuhle verzi taky můžete využít, určitě bude odkaz v popisku. Případně se kouknu i na tip z USB-C, abyste když tak pokud máte nějaký novější telefon, kde samozřejmě už je USB-C, tak aj taky můžete pořídit, takže odkaz na USB-C určitě vám taky najdu a hodím do popisku videa. Větráček stojí okolo 25 korun, tedy asi 1 euro, doprava samozřejmě zdarma, takže rozhodně doporučuji vyzkoušet. Každopádně dejte si pozor na to, jestli váš telefon podporuje funkci OTG, na to jsou různé aplikace, případně to najdete určitě i ve specifikacích telefonu. Pokud by tuhle funkci váš telefon neměl a vy jste větráček zapojili, tak se bohužel nebude točit, nebude to podporovat, takže na tohle si dejte určitě velký pozor. Jinak jak říkám, rámus tenhle větráček dělá minimální, takže do školy úplně ideální pomůcka. Já jsem se tady teď spotil jak pes při tomhle natáčení, takže doufám, že to oceníte lajkem, máme tady hrozný vedro. Každopádně mi dejte i vědět do komentářů, kdybyste měli tipy na nějaké podobné letní vychytávky, určitě na to rád mrknu a když tak natočíme další epizody. Doufám, že se vám tohle video líbilo, uvidíme se zase příště, mějte se hezky a čau čau.